krásný, já vítám vás u nového videa na kanále Sportovci. Dneska poběžím 5 kilometrů. Jeden jediný den. OK, máme 8:45 a já mám v 9:00 trénink tenisový, což znamená, že se tam jdeme proběhnout. Jsme tady. OK guys, máme 10 hodin, já mám dotrénováno a právě teď si jdu zase zaběhnout domů a pak uvidím, co vymyslím. Chtěl říct, že 13:15, já si šel mimo kameru zaběhat, uběhl jsem nějaký kiláček a půl, tady vidíte právě kolik jsem uběh a chtěl jsem si jít znovu zaběhat, ale začíná pršet. Takže uvidíme, co dál, uvidíme. No. OK, zdravím, máme 14:15 a jdu si zaběhnout nějaké kolečka na dvoře. Chtěl bych vám takhle říct, že ještě než budete psát komentář, vydával jsem nedávno video, jak jsem se zranil a už mě to nebolí, už tam mám pouze strup, jo? Takže kdo by si myslel, že jsem to simuloval, nesimuloval, už mě to nebolí, už to mám zahojeno. Dobíháme poslední metry. Jupi! Tak a tohle je pro toto video všechno. Já vám děkuji za shlédnutí videa na tomto kanále Sportovci, že brzy se těšte na nové video. Čau.